Dobrý deň, vážené dámy a páni. Vítam vás na tlačovej konferencii Značky Hyundai. Dovolte mi vás privítať v mene celej spoločnosti na našom stánku. A veľmi rada by som v najbližších minútach vám odprezentujem do naše nový Hyundai. Teraz by som odostala slovo nášmu novému prezidentovi, čo sa ho vidím. Dobrý deň, welcome to Hyundai stand. Dobrý deň, vítajte na stánku Hyundai. I'm so glad to be here with beautiful ladies and also to introduce our beautiful car to you. Som veľmi rád, že môžem byť na stánku s takými krásnymi dámami, ale samozrejme, aby som vám predstavil naše krásne autá. We don't want just sell more cars here. We want to be the most beloved brand in Slovakia. Nechceme len predávať auta na Slovensku, ale teda najpredávanejšie na Slovensku, ale hlavne chceme byť najviac obľúbenejšia značka na Slovensku. For this, we will care our customers more carefully. Aby sme toto dosiahli, budeme sa o to viacej starať o našich zákazníkov. And we will get the more chance to select our new cars. A budeme mať aj väčšiu šancu vyberať si auta na náš trh. Now we are introducing new Genesis sedan. And it will be the premium car in Autosalon this year. Thank you. Momentálne predstavujeme Genesis sedan, je to úplná novinka a dúfame a teda predpokladáme, že to bude to najobletovanejšie auto Autosalon. Ďakujem. Teraz by som prenikla. Touch and feel brand modern premium. Thank you. Nech sa páči, príďte, auto si tam sadnite, vyskúšajte, ošahajte a pekne cítite vlastne to, čo hovoríme, že sme značka modern premium. Thank you. Ďakujem. Ďakujem. Teraz by som predala slovo generálnemu riaditeľovi Motor Slovakia Martinovi Sajcovi, ktorý vám povie bližšie o našich aktuálnych novinkách. Dobrý deň, mým jménem, vítam vás na stánku Hyundai. Jsme veľmi rádi, že ste prišli, že ste s námi teď strávíte minuty, ktoré sú venované našemu stánku, zejména z toho důvodu, že bych vám chtěl představit produkty, ktoré tady máme. A těch produktů, které jsme letos přivezli, je skutečně mnoho. Už bylo řečeno, že víceméně hvězdou autosalonu, hvězdou našeho stánku je nový model Genesis Sedan, to je tento automobil. Je to automobil, který přivážíme poprvé do Evropy. Je to automobil, který zažil světovou premiéru ve Spojených státech v letošním roce, začátkem roku. Následně v Ženevě jsme ji představili v evropské premiéře a vy máte tu možnost vidět Genesis Sedan ve slovenské premiéře. Je to luxusní automobil, je to automobil, který se rovná z hlediska technologické vyspělosti, velikosti designu automobilů třídy premiérového segmentu, zejména BMW řady 5, Audi A6 a Mercedes E-klase. Hyundai není nováčkem v tomto segmentu. Je třeba říci, že Genesis Sedan je vyráběn již v druhé generaci a zaznamenal veliký úspěch zejména na trzích Severní Ameriky, zejména ve Spojených státech a Asii. Automobil je jednoznačným potvrzením naší technologické kompetence vyrábět dokonalé automobily. Zároveň je symbolem i vývoje designu. Když se podíváte na automobil, je velmi jednoduchý z hlediska designu, je střídný a zároveň vytváří i sportovní charakter, který ve své podstatě je pokračování jako s evolucí naší designové filozofie Fluid Sculpture. Nicméně design, který automobil prodává, není všechno, co bych chtěl zdůraznit o této novince, protože je důležité říci, co má tento automobil pod kapotou. Pod kapotou se nachází vidlicový šestiválec 38, je to benzín, je to atmosférický motor, má automatickou převodovku 8-stupňovou, zdůrazňuji, že Hyundai je značka, která si automatické převodovky jako jedna z mála výrobců vyvíjí a vyrábí sama.
a v kombinácii s inteligentní elektronicky řízenou čtyřkolkou, které podání Hyundai nazýváme Elantra, tvoří víceméně dokonalý produkt, který splní i nejnáročnější očekávání našich budoucích zákazníků. Je třeba ovšem zdůraznit, že my jsme nepřivezli na Slovensko a do Evropy Genesis sedan za účelem pouze prodeje. Ale chtěli jsme právě zdůraznit dvě věci. Za prvé dát si daleko větší emocionální náboj naší značce a vylepšit dále posílit image značky Hyundai. A ta druhá, to už jsem řekl na začátku, je to jednoznačné potvrzení kompetence vyrábět technologicky vyspělá auta. Čili to je naše první novinka, dá se říct si to highlight, je to hrdina našeho stánku, automobil, na který jsme náležitě první a jsme rádi, že ho tu máme. Z hlediska dalších novinek, které na autosalonu uvádíme, mimo to, že jsme přivezli na Slovensko prakticky, jak se říká, full range našich produktů, chci zdůraznit zejména naši celou řadu SUV, ať už začínáme u modelu D35, pokračujeme u Santa Fe a pak vrchol naší nabídky v SUV segmentu model Grand Santa Fe, který, jestli si pamatujete, jsme poprvé uvedli v slovenské premiéře hned po té, co se nám povedlo automobil na Slovensku dostat i po Ženevě v loňském roce. Letošní rok je významný z toho důvodu, že zahajujeme první prodej, máme dostatek automobilů a je možné i automobil si s námi vyzkoušet. Je důležité zdůraznit, že Hyundai se stará i o životní prostředí. Je to víceméně automobilka, která klade velký důraz právě na vývoj alternativních pohonů a jedním z nich je víceméně i naše, dá se říct, strategie, která znamená jít cestou právě ekologických pohonů, zejména pohonů vodíkových, kdy jsme v Evropě poprvé uvedli první sériově vyráběný automobil pohání na pohon vodíkem, který má EX35. Tady ho neuvidíte, nicméně toto se nám povedlo je to, že zahajujeme prodej i na plyn, na LPG u třech modelů. Je to Hyundai i10, který jsme schopni právě dodávat i s pohonem na LPG a zároveň i modely EX20 a EX30. Všechny tři vozy máme tu vystavené a je možné si je opět s námi vyzkoušet. Chtěl bych ještě zdůraznit jednu věc, a to je to, že napravo na stánku uvidíte bílý model našeho nejprodávanějšího modelu, je to bílý kombík i30, který má zvláštní zbarvení. Je tam modrá, žlutá, zelená barva, jsou tam loga FIFA a to je víceméně symbol toho, že Hyundai se stal jedním z hlavních sponzorů světového šampionátu, fotbalového šampionátu v Brazílii. Chtěli jsme tím zdůraznit i to, že víceméně my jsme jeden z těch propagátorů právě fotbalového mistrovství a zároveň pro ty, kteří s námi budou testovat automobily, máme připravenou designovou soutěž. Ty, kteří budou testovat, aktivně se budou účastnit v testování našich vozů, mohou vyhrát i cestu do Brazílie na jeden z atraktivních zápasů právě tohoto světového šampionátu. Možná na závěr asi to nejlepší a nejkrásnější. Co námi vidíte, bílý automobil Hyundai i10. Tyto automobily to novinka. Zahájili jsme prodej na konci roku 2013. Nicméně ten víceméně plný prodej nastává až v roce 2014. Že jsme tento automobil se rozhodli věnovat v soutěži, do které jsme se stali jedním z hlavních sponzorů, je MIS Slovensko 2014. Před námi vidíte automobil, který bude řídit nová MIS. To auto není jenom technicky dokonalé z hlediska použitých materiálů, designu, ale je zejména krásné. Právě ta krása se vrčí do toho auta, protože to je malý velký automobil, který si myslím, že si zaslouží více pozornosti. A z toho důvodu jsme se také rozhodli, aby ta krása našeho automobilu značky Hyundai byla spojená i s krásou Slovenska, a to je MIS Slovensko 2014. Závěr možná by měl patřit k tomu, co bychom chtěli zdůraznit jako jednu z věcí, kterou zákazníci přihlíží. A to je to, že srdce automobilů se vyrábí na Slovensku.
My jsme přivezli ukázat motor, který se vyrábí v továrně Užhelidy a kterým jsou vybaveny všechny automobily, které se vyrábí v Evropě, protože tyto motory se vyrábí na Slovensku a vydávají se do továrně Užhelidy, kde Hyundai montuje motory jako jedin z 535 a 320. Nicméně jsme hrdí na to, že to srdce se vyrábí na Slovensku a vydává se v slovenské zákazky. To je vše, co jsem vám chtěl říci. Já bych chtěl vás ještě oficiálně pozvat právě na tu možnost testovací tíst, protože máme tady všechny produkty, které vidíte na stánku, možnost vyzkoušet aktivně. Můžete se zeptat, můžete se víceméně informovat od našich expertů, protože máme tady i prodejce, kteří jsou vyškoleni, jsou připraveni vám zodpovědět všechny otázky a aktivně se účastnit s vámi právě na testovací tíst. A ještě jednou bych chtěl zdůraznit, že vítěz víceméně tyto testovací výzkumy bylo schválně se může zúčastnit i atraktivního zdraví.